to utkání bylo hlavně o nás. My jsme bojovali hlavně s naší psychikou, s našima hlavama. Řekli jsme si po tragickém výkonu v pátek doma s Litvínovem, který nás de facto na 99% poslal do baráže, že takhle dál fungovat a pokračovat nebudeme, takže jsme si nějaké věci s hráčem a realizačním týmem vyříkali a víceméně dnešní utkání už jsme brali jako přípravu na rozhodující závěr sezóny a myslím si, že to utkání jsme rozehráli velice dobře. Bohužel zase přišel moment, s kterým bojujeme celou sezónu, že nejsme koncentrovaní, nejsme schopni hrát 60 minut celý zápas. A dneska to vyšlo jenom z toho důvodu, že jsme měli brankový náskok. Pokud by ty utkání byly opravdu o jeden o dva goly, tak jsme to utkání opět ztratili. Takže to si myslím, že je největší bolest naše a na tý budeme muset hodně zapracovat, aby jsme zvládli opravdu ten závěr té sezóny. A samozřejmě na druhou stranu jsme rádi, že jsme to utkání zvládli a věřím, že to těm hráčům zase dodá energii do práce. Já budu stručně, ani to dneska hodnotit nebudu, protože mě byla dneska hamba tam stát na ty střídačce a já jsem se styděl za výkon našich hráčů. Já nevím, co bych na tom komentoval, to asi na program, myslím, že na všem to bylo naprosto jasný.